104 do hlavy. Je, co to je za nesmysl? O, u mě. Tak ten nesmysl, tahle tacka, kámo. Dávám, jo? Osmdesát nok. 40, 50, 60 do bílejch, jo? All good, kámo, to jsme my. 200 do... Jo, ne, ne, to není 200 do hlavy. Tak já ho pošlu k zemi. A nebo... Nemá shieldy, je dead, poslal jsem ho k zemi. Já jim vletím do boxu. Přijde na bajt. Knock. A tenhle prostě se netrefil, to je bomba, kámo.